Nadační fond Kalich uspořádal v Litoměřicích 11. září druhý ročník charitativního koncertu. Jehož výtěžek ze vstupného byl předán místnímu hospici svatého Štěpána. I přesto, že kvůli chladnému a deštivému počasí museli organizátoři přesunout akci z Domského náměstí do Domu kultury, dorazilo na koncert skupiny Bratři Ebenové 450 diváků. Nálada, kterou v sále Domu kultury vytvořila hudba Bratří Ebenů, si v ničem nezadala s loňským koncertem skupiny Hradišťan. Ty akce jsou vždycky úspěšné jenom proto, že se ukáže dobrota lidí a o hospici se taky mluví nějak jinak a jinde, než jenom v těch zdravotnických kruzích mezi lidma, který hospic právě zrovna potřebují. A koncert nadačního fondu Kalich v loňském roce byl velmi úspěšný, ten vlastně vynesl hospici 100 000 korun, ale to vypadá, že ten výtěžek bude ještě vyšší. Krom toho se našli další sponzoři, kteří nám tady chtějí předat šek slavnostním způsobem, takže i po té finanční stránce ten přínos určitě bude. Ředitelka hospice Monika Marková a zakladatelka hospicové péče v České republice Marie Svatošová si nakonec odnesly z koncertu pro hospic 500 000 korun. Od předsedy správní rady nadačního fondu Kalich Alexandra Vondry nejprve převzali šek na 84 000 korun, který představoval výtěžek ze vstupného. Všichni v Litoměřicích vědí, že v loňském roce byl hospic v dost těžké finanční situaci a my jsme se tehdy rozhodli zkusit pomoc, protože nadační fond Kalich většinou dává na různé bohulibé projekty částky třeba 10-15 tisíc víc na jednu akci jsme nedávali a to by bylo málo. To by hospicu přeci jenom nepomohlo, tak jsme se rozhodli trochu jít o to patro výš a myslím si, že hospic tady v Litoměřicích patří skutečně v nejlepším v republice a každá pomoc je dobrá. I dalších 300 000 korun zprostředkoval bývalý litoměřický senátor. Jde o grant od nadace, která si nepřála být jmenována. Šek na 50 000 korun předal na pódiu jednatel firmy Balkankár Jaromír Mareš a další 70 000 korun doručil jménem rytířského řádu křižovníků s červenou hvězdou proboš svatoštěpánské kapituly Jiří Hladík. Publikum tak po skončení koncertu tleskalo nejen bratrům Ebenům a jejich kapele, ale i všem, kteří se rozhodli pomoci. Nejslavnější protagonista rodinné kapely Marek Eben sice zatím neměl možnost litoměřický hospic osobně navštívit, také on ovšem přikládá paliativní péči velkou váhu. V Litoměřickém jsem nebyl, byl jsem v Čerčanském a ten je taky moc pěkný, to je krásný dům. Většinou se tyhle ty věci aspoň dřív za totality dělaly tak, aby stály co nejmíň. Oni se vlastně tehdy skoro nedělali. Byly takzvané LDNky a to bylo takové odkladiště, taková ta poslední štace, která bývala hodně nedůstojná. Ale teď ty hospice jsou krásné. Já jsem měl paní doktorku Svatošovou na plovárně, která vlastně zakládala celé to hospicové hnutí a ta o tom úžasně mluvila. A člověk zjistil, že i taková věc jako umírání, že to nemusí být strašlivá deprese, že to může být naopak velmi hezký přechod do nějakého dalšího života. Takže prostě pěkný hospic, to je výborná věc. Zamkněte si pěkně svůj dům, cítíte to zvláštní fluidum, blíží se k vám.